Ještě vám lidi teda dopovím. Teď jsem si tam nedal tričko na okno, tak vypadám takhle, že jsem osvětlený sluncem. A dopovím vám teda, že vlastně, jakmile věci přijdou na vlastně na algoritmy těchto těch věd, jo, třeba to dítě brečelo, tak jakmile poskládají celého člověka, jo, jakmile poskládají celého člověka pomocí vlastně popíšou ty rovnice, jo, vlastně ty akustické rovnice popíšou, tak vlastně jim vznikne jakoby mapa českého jazyka. A já nevím, jak to jednoduše říct, aby to bylo pochopitelné, ale vlastně z toho pak vznikne vlastně z těchto těch rovnic, jo, z těch akustických rovnic, pak vznikne vlastně, jakoby to bude jádro, který vlastně, jak to říct, sakra, to bude jádro, to bude člověk, jo, to bude z akustického pohledu, to bude celý člověk, to budou rovnice, které budou prostě na sebe nějakým způsobem napletený, namotaný, a vlastně pak z toho vznikne to, že do toho zapadne, do těch rovnic zapadne prostě hudba, jo. Hudba, opravdová hudba, jo. Na to naváže, to bude jakoby dalším levelem toho, bude hudba, jo. A ta hudba vlastně, to vlastně tenhle ten program, jo, který vlastně, ten vědec, který na to přijde, jo, ten vědec, který na to přijde, který popíše takhle ty rovnice a vlastně postaví toho člověka, tak vlastně dalším levelem pak bude ten obrovský svět hudby, jo. A vlastně pak už nebude jako skladatelů, jakoby že by to byly skladatelé jako ve smyslu toho, že by někdo složil nějakou krásnou píseň, ale prostě to budou pak vlastně lidi, to budou technici, který vlastně nechají ten stroj složit prostě hudbu, jo, která bude prostě lidi léčit, jo. Což je na neuvěřitelná myšlenka a já se na to strašně těším, protože prostě takovýhle svět v budoucnosti bude obrovsky krásný, protože to bude akademická hudba ve smyslu toho, že ta hudba bude léčit, jo. A ono nejednou se říkalo, že hudba je lék. A vlastně tohle to je vlastně ten, to je to gru, nebo já nevím, jak to říct, to je prostě to know-how českého jazyka, kdy vlastně ty věci přijdou na to, jak vlastně tyhle ty rovnice, jak toho člověka vlastně jakoby, že oni vypočítají prostě, jo, tu jeho přirozenou hudbu českou, jo. Oni vypočítají tu přirozenou českou hudbu a tu nám tady prostě začnou distribuovat pomocí YouTube kanálů a pomocí rádií a televizí a prostě my uslyšíme prostě českou hudbu, jo. Což jako si myslím, že nás to jako obrovsky vyléčí, jako v tomhle, jako, že nás to obrovsky nás to vyléčí prostě, jo. Myslím si, že to je to nejvíc, co přijde a že to je prostě, že to vyjde, prostě, že fakt lidi těším se na to, protože to není jako hledání zlata nebo nějaký ekonomický směr prostě přemýšlení, ale že to je směr prostě, že to je směr, kterým prostě bychom se měli vydat a že prostě budeme pak všichni jako uzdravení doopravdy. Jo, jako už nevím, co mám k tomu jako pak říct, jako jinýho, jo. Prostě je to, tohle už je kosmický, prostě tohle už je opravdu jako, to už si myslím, že už ve vesmíru pak začnou prostě mimozemšťani slavit, že už člověk jako dospěl do stádia, kdy opravdu objevil prostě něco, co jako ho vezme prostě ke hvězdám jako bytost, která prostě už o sobě ví, která už prostě jen tak pro nic za nic nic nepoví. Takže fakt lidi, těším se na to a doufám, že vláda nebude hledat zlato, ale že se prostě naše vláda prostě zaměří na vyvíjení zdraví společnosti a ne na rozvoj ekonomiky. Takže co vám k tomu mám jinýho lidi říct, tyjo? Hurá do budoucnosti, anebo, tyjo, nebo snad pojdem všichni, nebo co?